Dneska máme na stole Mikyho Rybu, profesionálního boxera. Tak jak dlouho jsi ve válu v boxu? Tak bojovým sportům se věnuju více jak 19 let. A čím začínal jsi? Začínal jsem thajským boxem K1 a nyní to je profesionální box. Takže nejvíc tě uhranul box samotný. Jo, určitě, teď vlastně. Je to moje náplň, vášeň, cesta. Kde tvůj vzor? Vzor. No, dobrá otázka. A motivace největší? Motivace být lepší každým dnem, víc a víc. Jako máš nejradši zmrzku? Zmrzku ještě jednu. A chuť? Chuť pistácie. To je dobrota. Jaká tvoje vysněná dovolená? Thajsko Bali. A ty jsi byl loni, ne? Jaké super dovolené na chatě. Na chatě v Karibiku, na Martiniku. Hele, ještě by mě zajímalo, jak to máš se sexem před zápasem. Jsi právě ten typ, který koncentruje energii, nebo to tam klidně pustíš? Hele, tohle by si měl každý vyzkoušet sám, co mu sedí, nesedí, ale poslouchám, respektu trenéra, co mi naordinuje. Takže jednou jsem to držel 6 týdnů, že jsem se vlastně neuspokojil a nikoho jiného ani neuspokojil. A teď tak dodržuju tak týden většinou. Mám ověřený, vyzkoušený. Hele, a v poslední době se hodně věnuješ křesťanství. To je teďka něco nového, nebo už tomu inklinoval i dřív? Tak byl jsem tomu vedený nějak od malička, ale měl jsem z toho srandu, nebral jsem to vážně. Dělali jsme vždycky píčovinky v kostele s bratrancama, ale s tím věkem k tomu člověk přilehne víc, no. Dokázal bys si představit žít v celibátu? Asi ne, obdivuju to. Je to velká oddanost A kde se vidíš za 5 let? Za 5 let? S dalším titulem mistra světa určitě. A kolik jich máš? Jsou 3krát mistr světa ve 2 váhových kategoriích. A ještě poslední věc, co bys vzkázal mladým boxerům, nebo vůbec všeobecně jako sportovcům, jak se věnovat sportu, nebo jako, jestli máš nějaké doporučení, nějaký motto, který se držíš, nebo nějaké přesvědčení, nějakou motivaci? Motivace dočasná, ale myslím si, že je dobrý si vybudovat disciplínu, že určitě jednak ať s tím pomůžou rodiče v nějakém raném věku od malička, pak to dítě k tomu musí dospět samo, no, ale myslím si, že je dobrý se věnovat každému sportu, mít nějaký koníček, vášeň pro něco, než pak vymýšlet blbosti a chytnout se nějaké blbé partičky lidí nebo nějaké neřesti, takže ten sport takový útěk z reality a ode všeho a formuje to člověka určitě. Tak se drž, ať se ti daří. Děkuji. Boss.